Takže čusli, moje jméno je Xena, já vás vítám u tohle dalšího videa, v tomhle to je dobré, ne, nechci. První díl z mé minisérie informace neboli zajímavosti z her. Takže jdeme na první zajímavost. První zajímavost je taková, že tady přede mnou můžete vidět vlastně takovýho kámoše Chopa. A když vstoupíme do tohoto žlutého kruhu a máčneme Tank Job, Job, tak vidíte, že nade mnou vlastně nahoře jsou 0/3 a to jsou vlastně lidi, nad nimi jsou vléčky a ty lidi máte za úkol zabít. Takže vlastně tady ten chlápek, když vstoupíte do toho kruhu, máčnete Tank Job, tak vám to vlastně automaticky dá misi. Takže zatím se uvidíme u další zajímavosti. Jako další zajímavost tady máme, dá se to dělat i v onlineu a singleplayeru, ale je to lepší spíš singleplayeru, protože různě po městě jsou zaparkované tyto autobusy, které můžete vidět přede mnou, a vy si do něho můžete úplně v pohodě nastoupit. Já do něho nastoupím. A můžete si zahrát vlastně takový reálný život, že si zahrát na takovýho řidiče autobusu. A vlastně po městě jsou různě postavené autobusové zastávky. Já skválně zkusím rychle nějakou najít. Jo, třeba tady. A takhle tam třeba na pohodu zastavíte a můžete si hrát na takového reálného řidiče autobusu. Takže u další zajímavosti zatím. Takže další zajímavost tady máme, když přijedete autem vlastně před hasiče, kde já vlastně bydlím, a najdete si nějakého hasiče, já zkusím tady nějakého najít, tady by měl určitě nějaký být. Já si tady někde kouknu, tady by nějaký měl být. Snad, jo, myslím, že by tady měl být nějaký, ne. Snad. Jo, tady nahoře vlastně nejsou, tady nejsou nahoře. Když se ještě koukneme dolů. Je, takže už jsem našel nějakého hasiče a jak jste mohli vidět na začátku videa, dostal jsem od toho Joba misi a tady můžete vidět hasiče, na kterém je ta vléčka, a to musíte zabít. A když do něho takhle střelíte, tak oni vás začnou ty hasiči automaticky zabíjet. A tenhle ten byl opravdu silný, protože měl sekeru a ta je fakt hodně silná. Takže jste mohli vidět, že tyhle hasiči jsou opravdu dost agresivní. Takže u další zajímavosti zatím. Jako další zajímavost tady máme opět před hasičema. Tady můžete vidět zaparkovaný hasičské auta. A když do něho takhle nastoupíme, tak se můžeme úplně v pohodě projet. Ale strašně pomalý, ale to nevadí. A dá se z ní úplně debilně parkovat. Tak, u další zajímavosti zatím. Jako další a taky poslední zajímavost tady máme, když pojedeme takhle vlastně k zombí městu a pojedeme z toho mostu dolů, tak já to nějak zkusím rychle otočit, tak a pojedeme z toho takhle mostu dolů, tak za chvilku se tam objeví takový skokánek, jo, tamhle můžete vidět skokánek a na ten, když najedeme, tak úplně v pohodě předjumpneme na druhou stranu, takže se nemusíte bát žádného přejíždění mostu. A koukejte, jak se to úplně libově okopčil. Jak se to úplně libově zaparkoval, no tak to ne, ne. A můžete vidět, že jak jsem měl tu misi, tak tady mám zlikvidovat úplně všechny hasiče, no to je fakt super teda. No, každopádně lidi, pro tohle video už to bude teda opravdu vše. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, můžete dát like, odběr a zanechat taky komentář, nějaký sdílení, a u dalšího videa, respektive to už bude asi vlog Vánoc, protože zítra jsou Vánoce, takže u dalšího videa zatím čau.